přenes se teď na břeh moře. Představ si svoji vysněnou, nádhernou pláž. Místo, ve kterém ti bude dobře. Přenes se někam, kde je teplo, bezpečně a příjemně. Vytvoř si ve svém představě místečko svojí, svého uklidnění, svého bezpečí, svého zázemí, své relaxace. Je to příjemná, vyhřátá pláž, která je z jemného písku. Poblíž máš stromy, které tě můžou ovívat. Máš v nich stín, když budeš potřebovat. A na pláži, na břehu moře, máš pěkné vyhřáté místo, na které velmi příjemně svítí sluníčko. A ty si tam lehni. Ulož svoje těličko na to příjemné místo. Slyšíš plouchání vlnek, které tě uklidňuje a vrací do přirozeného rytmu tvých nádechů, výdechů. A když ležíš na té pláži, poddej se úplně zemské přitažlivosti a vnímej, jak do země můžou odtékat všechny tvoje zbytky napětí, které někde v tvém těle mohly být. Různé staré záležitosti, které zbytečně ještě byly v tvém těle uloženy. A rozhodni se, že ve tvém těle zůstane jen nádherný prázdný prostor, skrze který může protékat jemná božská regenerující síla, která je okolo tebe absolutní hojnost. Uvědomuješ si, že tady ležíc na teplé vyhřáté pláži jsi obklopen nekonečným oceánem lásky, světla, prány, milosti, regenerace, léčení, řešení, obrovskou náručí, která tě objímá, dává ti všechno, co jen kdy potřebuješ a budeš potřebovat. Úplně se oddej do té božské náruči vesmíru, vesmírné lásky, uvědom si ji a svou tíhu nechej, odevzdej úplně zemi. Můžeš jakoby úplně rozpustit svoje hranice těla. Představuj si, jak tělo je najednou velikánské, obrovské a má průhledné zdi, průhledné stěny. A ten obrovský proud lásky, který teče teď všude okolo tebe, proud prány, velmi jemné, tekuté, jemné energie, proniká skrze tvé pory kůže, skrze všechny tvé buňky, skrze všechny orgány, mezi tvými buňkami, mezi tvými atomy tvých buněk je spousta volného místa. Mezi částicemi atomů je v podstatě samé volné místo. A skrze tímto volným místem protékají nádherné léčivé energie, které jsou všude okolo tebe. Nejsi vůbec bytost vydělená tady z toho oceánu lásky. Jsi mu teď naprosto otevřená a odevzdaná. Čím více uvolníš, tím více tebou může ten oceán protékat a uvědomuješ si, že jsi nikdy nebyla ničím jiným než tím oceánem lásky. V určitém prostoru tvořící takzvané tělo. Je to taková hra. Ale teď si můžeš dovolit na chvíli z té hry vyskočit a uvědomit si, že jsi stále navždycky
tím oceánem světla a lásky a nedílnou součástí nádherného bytí, stvoření, existence. Na chvíli se rozpusť v tom oceánu světla a lásky a staň se znovu tím, čím opravdu jsi, a nechej ten obrovský oceán nekonečné milosti, ať tebou skrz naskrz protéká. Dostane se všude tam, kde ho pustíš, kde se uvolníš. Nechej své tělo naprosto stěžknout. Na té pláži uvolni a stěžkni své nohy. Nechej stěžknout své ruce, zadek, páteř tě táhne dolů, tvé svaly, jako by ti někdo pověsil těžká závaží na záda. Uvolni svůj krk i hlavu a všechno to těžké, uvolněné a otevřené, čemu říkáš tělo, je teď naprosto prázdné pro přítok a průtok té neskutečně velké, moudré, milující síly. Nic jiného tady není než oceán lásky a ty jsi jeho kapičkou. A teď na té pláži si to uvědomuješ, vracíš se do toho pocitu a vlny, které slyšíš, tě zároveň omývají a smívají z tebe veškeré nánosy různých iluzí a bludů. Úplně přirozeně se rozpouštějí veškeré programy, kterým si věřil nebo věřila. Veškerá přesvědčení, podle kterých teď musíš žít, aniž by si to chtěl nebo chtěla. Necháváš to odtékat, země si to vezme, rozpustí to na původní energii. Tvé tělo, tvá bytost i tvůj život je úplně prázdný, otevřený tomu oceánu bytí, který tě teď pojal do sebe, a vychutnáváš si splynutí s ním. Ty jsi v něm a on je v tobě. Nic jiného tu není. A kdykoliv jsi tím oceánem lásky, uvědomuješ si, že jsi tím oceánem lásky, pak to taky tak je a všechny zbytečnosti odtékají z tvého života. Ty je dokonce teď i vidíš, ty různé ukřičené zbytečnosti, které chtějí tvou pozornost a tlačí se ti do hlavy. Ale vnímáš, že jsou jen velmi malé proti tomu nekonečnému proudu lásky, řešení, možnosti, milosti a světla. Ty jsi tím oceánem. Vychutnej si teď na chvíli to splynutí s ním. Tady, na pláži, na teplém písku, v chládku příjemných stromů, v velmi příjemném prostředí, v tvém přirozeném. Je to tvůj přirozený stav, ve kterém jsi se teď octnul nebo octla. A upevni si ho ve svém těle, aby jsi na něj mohl nebo mohla kdykoliv vzpomenout. Kdykoliv se do tohoto stavu dostaneš, kdykoliv se propojíš znovu s tím oceánem, uvědomíš si své propojení s tím oceánem, řeší se všechno na světě, ve tvém životě, tím nejlepším možným způsobem, necháváš působit intenzivní regenerující sílu, která řeší vše tak nejlíp, aby to bylo příznivé pro tebe i pro všechny ostatní součásti toho božského stvoření. Pro tebe, pro celé tvé okolí i pro tvé blízké. Ten obrovský oceán lásky je moudrý a dokonale ví, co má dělat, aby bylo všem jeho součástem na světě nádherně. Jde jen o to, aby si se rozpustila v něm, aby si ho pustila, aby naplno udělal v tvém životě pořádek. Vychutnej si to
Nádherné uvolnění. Jak dlouho budeš chtít? Vychutnej si nádherné místo, do kterého se můžeš vracet. A osvěžená se vrať do svého dne. A pokračuj s touto nádherným poznáním ve svém životě.